furt řešíš, co si o tobě asi myslí ostatní lidi, nebo se bojíš udělat určité věci, aby tě druzí nesoudili a furt nad tím přemýšlíš, furt to máš v hlavě u čehokoliv, co děláš, tak se tady naprosto správně, protože dneska si spolu povíme, jak se tady toho strachu zbavit a jak to překonat. Takže ahoj, já vás vítám úplně u mého prvního YouTube videa. Ani nevěřím, že tohle to říkám, protože jsem tohle vždycky chtěla dělat, vždycky jsem chtěla nahrávat na YouTube and here we go. Já jsem taky dneska překonala jeden ze svých strachů a vydávám tohle video na YouTube. A já doufám, že vám tady tohle video pomůže, protože já jsem člověk, který tohle strašně řešil. Přesně kvůli tomu jsem nedělala plno věcí, které jsem v životě chtěla. Bála jsem se, že mě druzí budou soudit, bála jsem, co si o mě asi budou myslet, ale ono ve finále zjistíte, že je to úplně jedno. A tohle jsou teda 4 kroky, které mě pomohly, abych se tohoto zbavila. Tak jdeme na to. Lidi tě budou soudit tak či tak. Tohle je strašně důležité si uvědomit. Lidi tě budou soudit vždycky. Jedno, jestli jsi hlučná, nebo se snažíš něčeho dosáhnout, něco zkoušíš novýho, něco ti jde, něco ti naopak nejde, nebo máš moc velký cíle a sny, lidi tě budou soudit vždycky. Jestli se bojíš něco v životě udělat jenom proto, aby tě druzí lidi nesoudili, tak poslouchej. Ty lidi, když tě chcou pomlouvat, tak tě pomlouvají už teď. Je úplně jedno, jestli to uděláš nebo ne. Naopak lidi, kteří tě mají rádi, tak tě v životě podpoří ve všem, co kdy budeš dělat. A to je strašně super, protože až se překonáš a uděláš tu věc, které se bojíš, tak vlastně zjistíš, který lidi ti za to stojí, aby se s nima bavil a kteří ne. Ty se nikdy v životě nemůžeš zavděčit všem. Vždycky se najde někdo, kdo na tebe bude mít špatný názor. Ale taky si musíš uvědomit, že to je v pořádku. Nech ty lidi, ať mají na tebe špatný názor. Nech je, ať tě pomlouvají, nech je, ať se s tebou nebaví, nech je, ať se tobě smějou. To je v pohodě. Ty nepotřebuješ tady ty všechny lidi ve svém životě. Nikdy se neboj totiž toho, že ztratíš ty ostatní lidi. Vždycky se boj toho, že ztratíš sám sebe. To je totiž to nejhorší, co se tím může stát. Tak bod číslo 2, které mě pomohlo tenhle strach překonat, je, že ty lidi vidí jenom kousek mě. Je to myšlený tak, že ty lidi, když mě soudí, tak soudí podle jejich úhlu pohledu. Ale ty lidi nikdy nebyli v mojí kůži, nikdy jak kdyby neví, jak mě je, o čem s ním, čeho chci dosáhnout, tak moc na těch věcech pracuju. A soudí mě jenom jak kdyby z jejich úhlu pohledu, jenom z těch malých střípků, který prostě oni vidí a který o mě ví. A tohle je strašně důležité si uvědomit. Vždycky se musíte řídit podle sebe a ne podle toho, co si o vás budou myslet ti druzí. Soustřeďte se na to, co dělá šťastný vás. A samozřejmě, že ten strach není jednoduchý překonat a bude to trvat nějakou dobu, ale když tam budete pokračovat, tak zanedlouho se přesto takhle přenesete a nebudete vůbec řešit, co si o vás ti druzí myslí a budete jenom šťastní z toho, co vy děláte a bude se vám dařit a bude se vám to vracet. Takže fakt se to vyplácí překonat tady ten strach. Bod číslo 3. Lidi vždycky řeší víc sebe než tebe. Tohle je bod, který mě hrozně moc pomohl, protože když si to uvědomíte a i podle sebe, tak vy nikdy neřešíte tolik ostatní lidi. Těm lidem se toho v životě děje tolik. Oni řeší, co si vezmou na sebe, kdy jim jede šalina, kdy mají do práce, co mají dělat do školy, co se jim děje doma. Každý má toho ve svém životě tolik, že vy, i když něco uděláte, co možná upoutá jejich pozornost, tak oni to budou řešit chvilku. Ale za pár hodin, možná okamžiků, možná, nevím, týdnů, přijde něco, co je vlastně upoutá víc a stejně vás nebudou řešit. Vy prostě nejste kdyby středobod někoho vesmíru, pravděpodobně. A jestli jste a má zapotřebí vás furt řešit dokola, tak to už bohužel vypovídá něco víc o tom člověku, než o vás. Protože pokud vlastně to, co děláte vy, nikomu neubližujete a jenom děláte to, co vás dělá šťastnou a to, co jste třeba vždycky chtěli dělat, tak se nemáte vůbec za co omlouvat. A bod číslo 4, teda náš poslední bod, svoboda přichází v moment, kdy se rozhodneš žít pro sebe. Dávat sám sebe na první místo neznamená nikdy, že jsi sobecký. Znamená to jenom to, že se snažíš nestratit se ve snaze zavděčit se druhým. Jestli to dává teda smysl. Tady ta cesta není jednoduchá. Já jsem totiž tady s tím bojovala celý život a furt mám občas takový momenty, kdy si říkám, co se o tom asi druzí budou myslet. Ale posunula jsem se, že o takhle moc. A je to strašně super pocit.
když konečně v životě začnete dělat to, co vás baví a co jste vždycky chtěli a překonáte ten pocit. A ono to není jednoduchý a nepůjde to hnedka, ale vždycky, když se postavíte před takové rozhodnutí, kde na vás zase začne dolíhat takový ten pocit, co si o tom budou říkat ostatní, tak si zopakujte tady ty věci a vždycky mi to pomohlo. A prostě to udělejte. Musíte se prostě pušnout a udělat to. Já jsem měla takhle hrozný strach s tím dávat videa na internet a strašně jsem se toho bála. A já jsem si to ani neměla představit, že bych něco tam dala a někdo mě slyšel třeba mluvit. A měla jsem z toho fakt strašný strach a vždycky jsem to ale hrozně chtěla dělat. A teďka půl roku zpátky jsem si to odhodlala udělat. A první video jsem poustla a furt jsem sledovala, i kdyby jestli ty lidi to řeší nebo ne. A oni to možná jakoby řešili, ale já to samozřejmě nevím. A potom jsem poustla druhý. A třetí a čtvrtý. A já vám slibuju, že s tím, jak se budete více a víc překonávat, tak to přestanete více a víc řešit. A nakonec vám to bude úplně jedno. A dojde vám, že ty lidi nepotřebujete. A vlastně se ukáže, kdo je takový ten kamarád, který vás vždycky ve všem podpoří. A to je strašně hezký, protože ty správní lidi u vás vždycky zůstanou. Vždycky si pamatujte a myslete na to, že názory druhých nikdy nedefinují to, jaký jsi člověk. To, jaký jsi člověk, definuješ jenom ty sám, svýma činama. Takže jestli ty víš, že tvoje činy tě vedou k něčemu většímu, co třeba chceš v budoucnu dělat, tak to prostě dělej. Kdo z těch lidí je kdyby určuje, co je trapný a co ne? To je vlastně věc, kterou jsme si vymysleli jenom my sami. A vlastně ty, když tomu nepřiložíš žádnou váhu, tak ta věc nikdy trapná nebude. Já vím, že tady ta cesta může být trošku náročnější, ale zkuste aspoň každý den udělat nějakou jednu malou věc a překonat sami sebe a ono se postupem času do toho dostanete. Mně tady ty 4 body fakt strašně pomohly. Já doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mě budete sledovat na mých sociálních sítích a budete mě sledovat i tady dál, protože mám v plánu natáčet dál takový videa. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště.